Když je možnost, tak stejně jako každý rád jedu někam na vejlet. Ideálně k vodě, k moři, jako v tomhle případě. No a jsem rád nezávislý. Někdy se od toho moře kousek po vody jde, jak člověk si chce uvařit. A mám to spíš rád tak jakoby na divoko, takže sebou vozím kuchyň. Většinou v nějaký takovýhle bedínce. No teď tam byl jiný vařič, no a teď mám půjčený vařič, který bych si rád vyzkoušel. Jmenuje se Dual Compact, je od Mevy a je na kartuše samozřejmě. Ale není na těch propichovací, je na 450 a 230 s malým závitem. Je to takový chytrý rozkládací kufřík, no tak ho vyndáme z mojí kuchyně, která většinou mi opravdu stačí na jakýkoliv čas pro 2 až 4 lidi a podíváme se, z čeho se skládá, co umí a jak se s tím zachází. Vypadá asi takhle ta krabička, takže je to docela malinký. No a teďka si ji odevřeme a podíváme se, co tam všechno je, protože by to měl být kompletní set, mimo bomby samozřejmě. Tak se jdem podívat, co žlutomodrá krabička schovává. Trošku je tady hluk, prostě je to přístav, nedaleko je silnice, ale to nic nebrání tomu, aby jsme to vyzkoušeli, po případě si na tom něco uvazili. Tak, musíme zjistit, kudy dovnitř. Výborně. Tak jsem na to fakt zvědavej. Viděl jsem to na obrázkách, ale v ruce jsem to ještě neměl. Ten vařič. Tak. Tady už máme jenom návod, to dáme pryč. Samozřejmě polystyren. A tady je ta hadička. Tyjo. Ta je malinkatá, to vypadá jak hadička od nějaký inspekční kamerky. To je dobrý. A celý vařič vypadá takhle kompaktně krásně. No je jasný, že duál je to proto, že jsou samozřejmě dva. Takže si to teďka takhle odevřem. Jo, hele, jde to přesně na tu moji krabičku. A vlastně součástí z toho je jednou mřížka a jednou je tam vlastně takovýhle tálek a koukám pod ním další mřížka, no takže tam na tom samozřejmě už uděláme cokoliv, takže na to můžeme v pohodě vařit, cokoliv ohřejvat, vodu a tak, no a když potřebujeme mřížku, tak si ji tam můžeme dát takhle. Tohle otočit, to je skládací, nebo spíš tam vyndavací, zastandací, na tuhle ne. Tak, takhle už je to krásně pevný, takže takhle to máme veliký, tu krabičku. No a já tady mám metr, jenom si ho vezmu, protože mě hrozně zajímalo, jak je to velký rozložený i složený. Tak, tadyhle to máme 20 cm. na 44, takže když si to takhle krásně složíme, jo, ale to musím takhle, ty jo, tak se z toho stane něco malého i praktického s tou rukojetí a vypadá to, že bych se to nebál vzít si to i třeba na kolo do tašky, když by nás jelo víc, protože hele, 22 je to téměř čtvereček, na 23 plus tady 3 čísla ta rukojeť, no a ta vejška je nějakých 12. Takhle je to malinký, tohle vlastně je jenom přepravní ten roštík, ten se že otočí, krásně to na něm drží, včetně toho tálku, který jeden je součástí a jinak jdou samozřejmě dokoupit. A musím říct, že to působí poměrně robustně. To je takový to klišé, který se říká všude u všeho. Ale tady i váhou a zpracováním, tak to tak vážně vypadá. Takhle je to komplet. To zavřem a zkusíme zavírání, jak nám hezky funguje. Aha, tak to by bylo špatně, takže na to bude fígl, takhle už to je. Je to taková pánská kabelka na jídlo, ale i dámská samozřejmě. Je to eloxovaný plech s výsekama, aby tam bylo vzduchu tolik, kolik potřebujeme. Samozřejmě je tam picoelektrické zapalování.
veškeré technické náležitosti jsou tady napsané a jsou to vlastně dvě zrcadlové jakoby plotínky. A teda musím říct, že budu na to zlej, že to je pevný, takže v to nějakou manipulaci vydrží. No a tadyhle máme to ovládání, já to zase rozložím a tím, kde jsme. A je to spojený pantíkem, tady je pancéřová hadička, která ten plyn rozvádí do obou stran s nastavením a zapalováním. No a máme tady tu hadičku, která vlastně z jedné strany se našroubuje na vývod z toho našeho grilu, vařiče. Je tam převlečná matka. A z druhé strany samozřejmě jde to dotáhnout, je tam šestihra. A z druhé strany máme to samé, ale samozřejmě s regulací a s ventilem, tak aby jsme to mohli napojit na tu naší kartuši se závitem. Takže takhle to, jenom zbavím toho igelitu, takhle se vlastně ty konce lišej. A teď si je jednoduše našroubujeme a zkusíme si to zapálit, no a pak samozřejmě si něco ohřejeme, aby jsme viděli, jak to maká. Tady na jedné straně hadičky máme vlastně krn se závitem a s pojistkou, s regulací, takže pouze nasadíme a natočíme si krn a máme kartuš bezpečně připojenou. A na druhou stranu jenom nastrčíme a vlastně tady je to převlečný, takže tím se to propojí s grillem a teď to bude kompletně fungovat. Takže spojený to máme, takže teď si to dáme do pracovní pozice. Tak. Rozklopím, odevřu. Tak. Takhle to může krásně fungovat. Já si to dám tu bombu dolů, ale samozřejmě vydaže akorát tak, aby nebyla přímo u toho ohně. No a teď si vyzkoušíme to picoelektrické zapalování. A když jsme si grill dual compact poskládali, no tak si ho taky pořádně vyzkoušíme. A rovnou na obou plotinkách. Tady na tom tálku opeču nějakého ústíka, no a tady udělám nějaký dobrý instantní úhle. Tak já už mám skoro uvazíno, takže si dám výborný gáblik na takovémhle krásném místě. No a vy se můžete inspirovat, jestli vám náhodou na cesty takovýhle vazič nechybí.